Ahoj, já jsem Petr Frešman z Ativery. Ahoj, já jsem Honza Lutý z FG Forest. A dneska jsme zase v LMC a povídáme si s Adamem Surákem o Algolie. No a tentokrát to vezmeme trošku z techničtějšího pohledu, takže se určitě máte na co těšit. Zajímavý. Dalšího dílu zase s Adamem Surákem z Algolia.com a slibovali jsme, že tentokrát se budeme věnovat více technologiím. Navíc Adam je tam šéf infrastrukturního týmu, nebo stojí v podstatě za celou infrastrukturou, takže ty naše otázky půjdou tímhle s tím směrem. A já bych to možná vykopl s tím, že co je zajímavé, že vy děláte instantní search a ty odpovědi jsou prostě do 100 milisekund a některý jsou ještě výrazně míň. Jak toho docilujete? Když si udělám pitomej ping na cizí server, tak už jenom to je jako docela zajímavá. Těch 100 milisekund. No, my dneska máme 95% našich odpovědí je pod 50. Ty blá. A ve finále... Jak to měříte u klienta, jako u uživatele, nebo ne, na serveru? To je ten server processing. Jakoby, jo, okay. Samozřejmě od klienta, co se do toho projevuje, je síť. Jestli je klient na mobilním telefonu, který má ping 200 milisekund, tak i pokud to uděláme za milisekundu, tak na tom nezáleží, stejně to pořád bude 200 milisekund. Takže záleží, jak jsou daleko, ale i kvůli tomu jsme vlastně si postavili vlastní infrastrukturu, která je po celém světě, takže jsme schopni ty servery mít jakoby relativně blízko těm daným klientům. Co za nima lítáš? Ne, já jsem většinu s nikým neviděl. A asi ani nechci. To je lepší. No, vy si toho děláte poměrně jako dost sami. To znamená, vy nepronajímáte u žádného AWSka nebo nějakého hostingu, vy si vyloženě v serverhousech máte vlastní železo. No, z části. My máme AWSko na věci, kde neběží search jako takový. Třeba náš web, databáze a podobně. My si nechceme manažovat vlastní jako SQL databáze. To všechno běží v AWSku nebo v GCP nebo v různých dalších cloudech, podle toho, kde je třeba. Ten storage jako takový běží na fyzických serverech, které mají specifickou hardwareovou konfiguraci. A některé z nich vlastníme, máme je prostě v colocation. Ale většinu z nich si vlastně pronajímáme od providerů po celém světě. Takže dneska si je pronajímáme od 14 různých providerů po celém světě. A ti je vlastně mají ve svých recích, ve svých datových centrech, zajišťují jim konektivitu a všechno. Mm-hmm. Jak vypadá setup takového teda stroje? Náš typický setup je jedno CPUčkový stroj s velmi specifickým procesorem, což je Intel Xeon E5 1650. Což je vlastně procesor, který má malé množství jader. Má 6 jader, 12 vláken, ale má vysokou frekvenci na jádro. Takže poslední verze V4 má 3,6 GHz bez turba. A k tomu 128 GB paměti a SSDčka nebo NVMe 800, až 1 teda SSDček připojení do sítě a to je všechno. Mm-hmm. Proč jste šli touhle cestou, že se chcete starat o vlastní železo? To je taky docela jako náročná. Ta motivace je úplně jednoduchá. Vyhledávací engine je strašně na procesor složitá operace, která nejefektivněji běží v jednom vlákně. A v momentě, kdy se začne škálovat na více vláken, tak se neškáluje lineárně, protože nad tím se vlastně musí provést jakoby meržovací operace. Dává to smysl, i náš engine je schopen běžet ve více vláknech pro dané vyhledávání a následně ten čas se vlastně, ten finální čas odpovědi se redukuje, ale zvyšuje se složitost na procesor. To je vlastně cesta, kterou jde Google, ne? Všichni tím v jeden moment jdou, my tím jdeme taky a jsme schopni ten dotaz prostě vzít a jsme schopni rozložit na větší množství vláken a v ten daný moment ten čas se sníží. A zase, ta operace je trošku komplexnější, protože to vlastně znamená, že se ten dotaz provede vícekrát a potom
nad těmi mezivýsledky se zase provede nová operace a až pak se to složí a pak se to vrátí někam zpátky. Takže ve většině případů to není třeba. Zákazníci vždycky, velmi často si myslí, že mají neuvěřitelné množství dat, protože jejich full text v MySQL databázi nad jejich vyhledávacím sloupcem je pomalý. My máme velké množství dat, my máme 500 000 záznamů, to bude pomalé. Ne, nebude. To není až tak velký problém. Jako milion záznamů není jako až tak velký problém. Jo, a když potom přijde zákazník, který říká, že má 100, 200, 500 milionů záznamů a vaří se mu z toho třeba Elastic. Ano, pak se pojďme bavit, jak to optimalizovat. Ale ve většině těch případů, když máme e-shop, kolik ten e-shop má produktů, kdyby jich měl 500 000, tak to není až tak velký problém. A to škálování, 500 000 produktů je poměrně velký e-shop a to škálování na více procesorů většinou není třeba. My jsme schopni na tom 500 000 prostě udělat ten dotaz do 50 milisekund a není třeba jít až tak daleko. Já myslím, že to proč to nemusíte škálovat, je hodně ta in-memory databáze, že prostě když to máte v paměti, tak všechno to, vlastně ta paralelizace se vlastně vůbec nemusí řešit, protože když to řekl, kdyby se to prohrávali bez indexu, tak se dostanete i na velmi slušný časy i takhle. No, tam je právě problém, že jakoby sekvenční prohledávání paměti je jedna věc. Druhá věc je třeba v momentě, kdy to množství dat narůstá, tak člověk narazí poměrně zajímavě třeba na propustnost paměti. Že ten procesor vlastně není schopen neomezeně rychle skenovat tu paměť. Že? Tam je zase jakoby nějaká propustnost. A ono se to nezdá jako moc, ale 128 GB paměti je poměrně hodně. A dostat vlastně celou tu paměť do toho procesoru trvá nezanedbatelné množství času. Třeba v našem případě je propustnost toho procesoru do paměti na Intel chipsetech je asi 85 giga za sekundu. To znamená, že ta paměť... To je 1,5 vteřiny jenom přečíst celou tu paměť. To znamená, že to nejde ani sekvenčně prohledávat. A musí tam být nad tím něco jiného. A teď to je jenom sekvenční prohledávání. Teď se řeší typografické chyby, synonyma, stop slova. A teď nad tím najednou se řeší extrémní množství operací, které prostě všechny musí proběhnout poměrně rychle. A najednou to škálování jakoby dává smysl, až pokud ta operace vlastně procházení tu datovou strukturou zabírá tolik času, že se opravdu může procházet paralelně. V případě toho jednoho procesoru, ten vlastně, i když to paralyzuju, tak on není schopný číst tu paměť rychlejc, ne? Nebo je jako paralelně? Není, ale vlastně pro vyhledávání v celém tom datovém setu se ta paměť většinou jako ani nemusí číst. Je to jakoby vyhledávání jako takové a stavba vyhledávacího engineu je vlastně oblast sama o sobě a je to poměrně komplikované. Jakoby náš engine je napsaný našimi zakladateli vlastně od začátku, je to jejich vlastně výtvor, je to v C++ a k dnešnímu dni to má víc než 2 miliony řádků kódu. Takže to není úplně jednoduchá aplikace. A je tam plno různých optimalizací toho, jak ty data procházet, jak je komprimovat, jak v tom skákat, jak něco vynechávat, kdy to vzdát, jak to vzdát. Interní timeouty typu tady to vzdej, už není třeba, vrátíme jakoby horší výsledek, ale aspoň ho vrátíme. A plno takových dalších různých optimalizací. To neznamená, že bychom nebyli schopni fungovat na strojích, které mají více procesorů. Ale kdo někdy programoval něco pro stroj, který má více jako fyzických soketů, tak najednou vlastně nastane problém s NUMA architekturou, že ta paměť, kterou já potřebuju, je přístupná pouze přes ten druhý procesor a najednou ho musím zastavit. A tam najednou vzniká strašně velké množství problémů. Nedej bože, když řekněme, půjdeme do toho, co mají Amazon, to má myslím jako X1, Azure to má jako monster instance, které mají 4 sokety. No tak v ten moment ta pravděpodobnost toho, že ty mé data jsou na jiném procesoru, je tak velká, že vlastně ten systém musí být speciálně optimalizovaný pro více procesorů. A my jsme tam jsme jako ještě nedošli, tam teďka jdeme, tomu se věnujeme. Ale není to až tak úplně třeba, to jsou opravdu extrémní use casey, pro které to má smysl řešit a to je aktuální vývoj. Když máte 128 GB RAM, s tím, že tam používáte kompresi, tak tam se musí nabrat obrovské množství dat, jako to prostě to nejsou miliony záznamů. To záleží. Vím třeba o zákaznících, kteří mají 70-gigový datový set, ale ten index jako takový má 10 giga.
A vím o zákaznících, kteří mají 10-gigový datový set, ale ten index má 70 giga. Co tam je? No, problém je zase, bavíme se o tom, že jsou slova v indexu, které, z kterých se staví v podstatě stromová datová struktura, a teď zase záleží, jak velký ten strom musí být, kolik je tam synonym, jak moc typografických chyb se bude podporovat, co toto. A ty funkce se na to vlastně nabalují. Ale vy se teda musíte vejít do těch 128, nebo umíte jako mít i ty data shardovaný, takže pokryjete to přes víc strojů, něco v podstatě, co dělá třeba Hazelcast a podobný in-memory databáze. Mě bych se vrátil spíš tomu, tak jste se bavili o jednom počítači, ale protože vy potřebujete vysokou dostupnost, tak máte klastry, že jo? Jak to funguje, jak to tam s tím děláte? A tím se dostaneme k tomuhle. No, my vlastně v základu zákaznické data jsou vždycky na minimálně třech serverech. Mezi nima běží konsenzus, který ty data distribuje a který vlastně zaručuje, že data na všech těch strojích jsou stejná. A každý ten stroj potom vlastně operuje nezávisle na těch všech ostatních. Takže vlastně z těch třech strojů jsme schopni tolerovat to, že jeden nefunguje a dva stále můžou mít konsenzus, ale za všech okolností vlastně stačí jenom jeden, aby to vyhledávání fungovalo. Takže ty data jsou vlastně master replikované. A k tomu základnímu klastru se potom dá připojovat v podstatě neomezené množství dalších lokací a dalších serverů, které nemusí být nutně v místě, a z toho masteru se potom vlastně asynchronně replikují data do těch konkrétních georeplik. Případně můžou být i v tom daném regionu, pokud zákazník má obrovské množství vyhledávání v tom daném regionu, tak se to dá škálovat jakoby horizontálně i takhle. A ten můj dotaz ohledně toho limitu na 128? No? Jo, je to limit pro některé zákazníky. Máme třeba strašně hodně optimalizací, kdy jsme schopni ty data jakoby zpracovávat trošku jinak. Zákazníci často mají, řekněme, seznamy čísel, které referují na něco někde. A ten seznam čísel se strašně špatně zpracovává, protože ten může být dlouhý, může být prostě miliony záznamů. Máme třeba zákazníka, který je sociální síť, a najednou vlastně tam jsou všechny ty connections toho daného člověka, jsou jako seznam vlastně těch ID z toho konkrétního člověka, ten seznam vlastně může růst. A jednoduchou změnou, že se řekne, tenhle ten atribut nemusí zachovávat pořadí, to jsme schopni zkomprimovat a udělat z toho sekvence. Jsme schopni zkomprimovat data, jsme schopni zkomprimovat další texty, jsme schopni něco vynechat. Jsme schopni v případě zákazníků, kteří mají obrovské datové sety, do té paměti třeba mapovat jenom tu indexovou strukturu a ne ty data. A ty necháme na disku. A tím, že máme SSDčka, nebo máme NVMe disky, tak jsme schopni poměrně rychle ty data potom načíst a vlastně vytvořit tu finální odpověď. Pokud ani tohle to nestačí, tak máme něco, co se jmenuje multicluster. A v ten moment se ty data vlastně dají rozhazovat přes větší množství klastrů. A tam to funguje na principu toho, že se musí určit klasický shard, podle kterého atributu se bude shardovat. A následně ten multicluster dovoluje ty data mezi tím migrovat a vlastně posouvat tak, aby zákazník vlastně nemusel ty data si stáhnout, nahrát je někam jinam. Ten cluster to vyřeší. Ale zase jakoby ta velikost toho shardu bude omezená na 128 giga. Tím, jak ten server je vlastně velký. Neříkám, že to je jakoby betonová zeď. Máme zákazníky, kteří mají klastry, které jsou trošku mimo standard, ale zase musí na to být dobré zdůvodnění, business use case, a musí to být jediná cesta, jak to udělat. Pak se to samozřejmě jako dá udělat. Jsi ještě zmiňoval, že ten váš základní klaster těch třech vlastně replik, že to je multimaster. Mě jako zaujalo, že dělat multimaster jako není nikdy jednoduchá věc. Jak řešíte takový ty problémy typu split brain a vlastně to časování, aby ty data zůstaly konzistentní, protože předpokládám, že konzistentnost nakonec zachováte. Konzistentnost nakonec zachováme, ale je to vlastně distribuovaný systém, který je neustále pod změnama, takže on vlastně nikdy neskonverguje. A v podstatě jakoby pozorovat ten systém a jeho konvergenci je neustálý proces. Takže Algolia jako taková je vlastně z hlediska CAP teoremu je to eventually consistent system. Takže jednou to skonverguje, ale konzistence jakoby není zaručena. To, že se operace provede, neznamená, že ta operace se okamžitě projeví.
jednou to bude konzistentní, ale ty operace se provedou v pořadí tak, jak by měly. Zase, jsou tam určité omezení. My vlastně jednu věc, kterou obětováváme, je konzistence. Jsou určité pravidla a jsou určité jakoby implementační specifika toho, jak udržovat konzistenci, ale ve finále ten vyhledávací engine vlastně není jakoby nikdy navržený, aby sloužil jako primární databáze. To není data storage. To není něco, co by mělo být neomezeně konzistentní navždy. A to není nic zvláštního. Elastic je na tom úplně stejně. To prostě to není databáze. Ty data se můžou porušit, může se něco stát. V našem případě to je úplně stejně. Vlastně vždycky by mělo být ten zdroj pravdy by mělo být někde jinde. A díky tomu vlastně my jsme schopni to, co ztratíme na případných edge casech konzistence, jsme schopni dostat na výkonu propagace změn. Mm-hmm. A když teda dojde třeba k tomu split brainu, to znamená z těch třech, ty dva se vidějí a ten jeden je nevidí, nevidí ten jeden na ty dva a ty dva na ten jeden a přijdou zápisy v podstatě paralelně na obě dvě části toho splitu, tak když se to potom zpátky spojí, tak co, ztratí se ty data z toho, kdo byl ten menší část toho splitu, anebo jsou schopní se zmergenout? Tam jde potom otázka, do jaké míry se vidí nebo nevidí. My máme třeba strašně hodně případů, že dva ty nody se nevidí, ale s tím třetím jakoby můžou mluvit. Takže se to vyreplokuje přes ten třetí. A ten třetí to potom může přepostat. A když se nevidí jako opravdu Když se nevidí úplně, tak nejsem si úplně jistý, jak je to přesně vyspecifikované. Jsem čet, ale vy tam máte... pokud pamatuju správně, tak ty dva budou přijímat dál dotazy a pokud ten třetí od nich bude odpojený, tak bude přijímat aktualizace a v momentě, kdy se toho klastru zapojí zpátky, tak je vlastně přehraje. Takže pokud se stane, že vlastně zákazník bude zapisovat data do té části toho fungujícího klastru, ten jeden bude kompletně odpojený, neuvidí to vůbec, ale ten dotaz přijme, tak ten dotaz se vlastně neprovede do momentu, než ten node se vlastně vrátí do zbytku toho klastru. Mm-hmm. Takže on čeká, až se zvrátí, tak se vlastně tomu přidělí. Ten node sám nikdy teda to nezpracuje. Takže se nikdy nestane, jakoby, že by ten node vrátil, že by vracel jiné data. Poznal, že s nima nerozumí a že není poslední, kdo žije. V tom vlastně není rozdíl. Protože aby ten konsenzus proběhl, tak musí být aspoň dva. Takže pokud je poslední, co žije, tak stejně to nemá komu poslat. Takže to se dělá stejně, jenom transakční log. A... Vlastně v ten moment se aktualizace těch dat bude vypnout. Článek. Tak tam jste to měli popsaný... Vy používáte nějaký algoritmus Raft, co jsem načítal, který dokáže zajistit to. Já jsem teda nezačítal se do hloubky. Právě nevím, jestli o tom víš něco do detailu, nebo to jako potichu opustíme, tohle téma. Ale co jsem jakoby načítal já, tak tam jde o to, že každý prvek vlastně toho klastru je schopný vygenerovat jakoby unikátní IDčko v té aktualizaci, tomu updateu, a zároveň je možný vždycky tyhle ty jedečka seřadit vlastně v časové řadě. Takže se ví, jak šly za sebou, což potom pro to následný vlastně, pro ten merch je jako klíčová věc. Právě je to tak? Nebo? Pochopil, že ten split brain, takže právě v tu chvíli není možný udělat to pořadí. Jako. No, v ten moment to nejde. Protože to je tam, pokud jsme tu správně, tak čas se nebere úplně přesně v potaz. Oni si vlastně mezi jasně, sebou tam to není jakoby čas, ale v podstatě nějaký jako pořad order. Ano, oni si mezi sebou udržují vlastně sdílené IDčko toho, v jakém pořadí to přišlo. Ale to, aby se to mohlo zpracovat v pořadí správném, tak vlastně ty nody, které vlastně přijímají ty aktualizace, tak musí být najednou živé. A to bychom museli přímo do té implementace toho algoritmu. My tam máme poměrně hodně velké množství zkratek, kdy vlastně původní Paxos, jeho trošku zjednodušená verze Raft, ještě pořád jsou hodně striktní na konzistenci dat. A my některé, speciálně z důvodu toho, že na té konzistenci ve finále jako nemusí až tak nutně záležet, máme trošku jako zlehčené některé ty konzistenční limity, aby ten systém byl rychlejší. A zase, ještě v tom systému, vlastně, než, když ten dotaz přijde a než se zpracuje, než se projeví ty data,
tak těch front tam je několik. Zase něco se zpracovává, něco se bečuje, něco se přináší jenom ve zhlucích. Takže není to jakoby úplně lineární pohled. Ale a to znamená, že pak jako u těch zákazníků děláte třeba jednou denně reindexaci kompletních všech dat? Zase záleží jakoby spíš na množství aktualizací. Pokud zákazník dělá aktualizace jednou denně, v noci tu databázi přehraje, spustí transakci, přehraje databázi a to je vlastně všechno. Tak asi jako... Já spíš jsem myslel, že doporučujete tomu zákazníkovi hrne změny pořád a jednou týdně, jednou denně dělá vlastně kompletní reimport všeho, jo? No jasně. Když někdo všechno přehraje jednou denně, tak asi o nic nejde. Máme zákazníky, kteří mají na backendu 200-500 serverů a každý z těch serverů dělá update. A teď se může stát, že my máme chybu, může se stát, že oni mají chybu, že ten server neprovedl tu aktualizaci, že se stalo něco a teď jakoby najednou, opravím, budu hledat jakoby jeden vadný záznam, anebo to prostě vemu a jednou týdně to všechno přehraju. Že? To se dělá typicky, zvlášť když tam nezáleží na té konzistenci a tím pádem vy nemusíte být tak striktní. Jako v případě, že tam je někde chyba, že ty data jsou nekonzistentní pro konkrétní záznam nebo pro konkrétní skupinu záznamů, pokud se to dá přehrát, tak se to přehraje. Třeba se stane, že určitá skupina záznamů není aktualizovaná. Protože se prostě čeká, že ten nód je odpojený a v momentě, kdy se připojí a vlastně ty záznamy přehraje, ty změny přehraje, tak se všechno aktualizuje a není problém. Co je komplikované, samozřejmě, pokud se jeden záznam upravuje z více míst. I z toho důvodu vlastně my jsme naimplementovali pro většinu těchto případů typicky to bylo třeba v případě Twitche nebo Periskopu, to bylo počet diváků, kteří se dívají na video. Jedna věc je poslat ten aktuální jakoby integer, kolik těch lidí vlastně je, a druhá věc je prostě poslat operaci increment. Jasně. A operace increment se dá provést později na libovolném čísle, operace decrement úplně stejně, ve finále v tom není problém. Takže jakoby ten systém se dá navrhnout tak, aby byl schopen tolerovat chyby a nebyl v tom až tak velký problém. Já myslím, že už je to skoro vytěžený. Teda, jako mě to zajímalo spíš se ještě zeptat, jako, jak řešit ta high availability. Tak teď jsme tu distribuci, ale vím, že jste chtěli něco jako Chaos Monkey používat. My vlastně máme ty tři servery. By neměly mít nic společného. Ty tři servery jediné, co by měly mít společného, by jsme měli být my. Takže my dneska ve většině případů je nasazujeme mezi dva různé providery, do dvou různých datových center, do dvou různých autonomních systémů ve stejném regionu. Máme extrémní případy. Region je jako město nebo stát? Region může být až velikosti stát. Třeba v Japonsku máme v základu vlastně servery v Tokiu a v Osace. Ale zase, východní pobřeží Spojených států, tak všechno je někde kolem Ashburnu, někde kolem jako DC, tam to dává smysl. Dallas něco podobného, West Coast něco podobného. Náš typický západoevropský setup je sever Francie a Amsterdam. Tam už to začíná být jako trošku mlhavé. Náš německý setup je vlastně všechno ve Frankfurtu a pak Falkenstein. Ale co jsme schopni udělat, co děláme pro zákazníky, kteří potřebují ještě vyšší dostupnost, než co je základ. My vlastně v základu máme 4 devítky. Interně udržujeme 5 devítek, což jsme si dali jako inženýrský cíl, ale my jsme schopni garantovat zákazníkům 5 devítek. K tomu máme náležité SLA, které není takové, jako že když máte jeden den downtime, tak dostanete 3% jako slevu. A až teda to bude dole měsíc, tak vám teda zaplatíme všechno, ne? To jsou takové jako SLA na oko. Tak máme 5-devítkový premium setup, kdy každý z těch serverů je v jiném datovém centrum, v jiném autonomním systému u jiného providera. A třeba v Evropě to děláme, že máme server ve Frankfurtu, v Amsterdamu, a potom na severu Francie. V Americe to je jednodušší, tam jsme schopni mít 3 providery v jednom regionu a tam potom není opravdu nic společného. A ty sítě mezi tím nám v podstatě dělají jakoby chaos manky, jako sami o sobě. Ne, no to jo, no. Provider má problém. To je každou chvíli, ne? Route leak, tam se něco stane, prostě internet žije. To není jakoby, že by
funguje to dneska, jak to bude fungovat zítra, ne. Za hodinu to fungovat nemusí. A stíhají se vyměňovat ty aktualizace těch indexů? Jasně. No. Tak on asi není problém jako mezi těma, že s přenosovou kapacitou, vždycky problém latencí akorát. My jsme třeba schopni ten náš evropský setup, když to je jakoby opravdu extrém, to je náš největší setup, co máme, který opravdu, mi tomu říká jako nuclear proof, by to mělo přežít. Tak Amsterdam, sever Francie a Německo, vlastně Frankfurt, je asi 10 milisekund mezi tím. Což pro nás je v pohodě. Pro některé jiné systémy to v pohodě nebude, že? Těch 10 milisekund bude představovat strašně velkou dobu na to, aby se něco provedlo. Mm-hmm. A speciálně v momentě, kdyby ten systém byl jako striktně vysoce konzistentní a čekal na konsenzu, na potvrzení každého toho nodu pro každou operaci, tak by to nešlo. Ale tím, že my to nepotřebujeme, tak ten systém může fungovat rychleji. Třeba na východním pobřeží, pokud se něco staví v oblasti DC, tak tam jsme schopni mít 3 providery, 3 datové centra a mít mezi sebou 0,5 milisekundy, to není problém. Už jsou pak latence, jako když jsou vedle sebe. Tě. Přesně tak. Tam, a oni v podstatě jsou, že? Je to, mezi nimi je někde jeden nějaký router nebo L3 switch a to je vlastně všechno. Ale tak když to jako se sumírujeme, pro tu rychlost na té serverové části, jako děláte lecos, máte tam prostě 3 servery v tom klastru, máte C-čkou knihovnu, takže žádná garbage collection pauzy prostě neřešíte. Ta C-čková knihovna je v podstatě jako modul v Nginxu, to znamená, jste prostě přímo jako na tom místě, na který jde dotaz, tak to je ta jako serverová část. A pak co se týče toho klienta, jak tam handlujete to, aby, předpokládám, že tam řešíte takové věci, jako že se zeptá toho nejbližšího serveru nebo serveru s nejmenší latencí a jako je odolný vůči tomu, že když zrovna tohle vypadne, jak se zeptá někoho jiného, jak no, tohle to máte nastavené? Vlastně toho klienta postavili jako, že smart klient, vlastně architektura, kdy ten klient jako takový je schopen se dotazovat všech těch 3 serverů a ví vlastně o těch 3 serverech. A my dneska jakoby úplně neoptimalizujeme tu latenci, nebo jakoby ten výběr toho serveru, který je nejrychlejší, protože to způsobuje hotspoty. A ten server se začne přetěžovat v případě, že jakoby jeho konektivita je příliš dobrá, jo. A najednou na to vlastně to spadne všechno. Že? Dává to smysl u některých setupů, ale k tomu možná později. To, co je důležité, co my děláme v těch klientech, je to, že my hlavně vynucujeme timeouty na všem. Všechno má jakoby nějaký deadline. Všechno se musí provést do určitého času, anebo se do určitého specifického času prostě musí vrátit chybové hlášení vyšší vrstvě. Nepovedlo se, pojďme to vzdát a zkusíme to později. Takže vlastně velká část toho klienta je o tom správně tu chybu řešit, správně tu chybu detekovat, nastavit ve většině jazyků HTTP klienta tak, aby se choval korektně a timeoutoval na všech chybách, je neuvěřitelný proces. No to je DNS, aby správně timeoutoval, connection. Tolik frameworků a tolik platform, co má typicky základní HTTP timeout, je nekonečno. Je tolik. To je něco naprosto šíleného. DNS timeout neřešíme. A nebo si to ještě cacheneme, jako plno takových jako různých extrémních případů, typu dostat z Javy z konkrétní výjimku, proč to nefunguje. Taky. Obrovské množství kódu, které na to třeba. Ale v momentě, kdy se naše knihovna používá, tak ona vlastně všechny ty best practices toho, jak by se měl dělat HTTP dotaz, vlastně vynutí v té knihovně a ten developer si s tím nemusí hrát, protože je nad tímto objektové rozhraní a tohoto všechno se řeší až v momentě, kdy se dotaz pokládá. Stejně tak, když ta knihovna si vlastně otevře spojení na server, tak ho udržuje otevřené, pokud to jde. Pokud to jazyk samozřejmě nepodporuje, nebo to architektura nepodporuje, tak se nedá nic dělat. A pokud ten server jakoby neodpovídá, nebo pokud umře, nebo se něco stane, tak ta knihovna jako taková ví o tom, že tam jsou 3. A začne hledat ten nový, další, na který se může připojit. My jsme šli vlastně až tak daleko, že máme 2 různé domény, které jsou schopné na ty servery vlastně se dostat. Čistě proto, že se prostě DDoS přijde na DNS providera, DNS provider nefunguje, a teď co, že? Jo, to je sice super, že máme 3 servery, ale to DNS nefunguje, takže máme dokonce 2. A ty 3 servery vlastně se dají, jsou namapované na dvě různé domény, z toho s tím vlastně, že ta první drží tu hlavní logiku, kdy máme vlastně vlastní monitoring systém, který to DNS překonfigurovává tak,
aby vracelo odpovědi pouze živých serverů, ne těch, které třeba mají maintenance nebo jsou úplně odříznuté. Mm-hmm. Jak děláte teda ten monitoring? Používáte na to nějaký externí tooly, nebo máte všechno jiné? My jsme chtěli používat, my jsme strašně chtěli používat externí tool. Jestli to je Thousand Eyes nebo Catchpoint, to jsou naprosto geniální tooly, které jsou super a nám se to strašně, se nám to líbí, ale nám to nesedí do budgetu úplně. No. Když jsem naposledy se snažil dostat odhad toho, co by stálo monitorování s jedním z velkých providerů pro naši infrastrukturu, tak jsme se dostali do částek, které byly ve vyšších jednotkách milionů dolarů měsíčně. A to pro nás prostě bylo víc než obrat. To bylo víc, než co platíme za infrastrukturu. Takže my si to děláme sami. Máme vlastně po světě síť 45 serverů, které nám tu infrastrukturu vlastně monitorují. A nad tím jsme si postavili vlastní monitoring, který to vlastně všechno schraňuje. Ty data analyzuje a následně se z toho vyvolávají další akce, co se vlastně děje, co se má rekonfigurovat. Vedlejší efekt je to, že my krom toho, že máme vyhledávací API, že máme Analytics API, tak našim zákazníkům dáváme i Monitoring API. Takže vlastně všechno, co ten zákazník v tom našem dashboardu vidí, si může rekonstruovat ve vlastním systému. A to naše Monitoring API vlastně se všemi údaji, jestli ten server funguje nebo nefunguje, jaká je latence, kolik bylo dotazů a úplně všechno, co v tom dashboardu je, se dá zapojit do systému třetích stran a prostě se na tom dá vyvolat jakoby nějaký jiný alert někde jinde a nemusí se vlastně spoléhat na to, že my pošleme SMS nebo e-mail nebo jakože se něco děje. Hmm. Takže říkal... jeho nejhorší, to jsou 4 devítky, že jo, tam neumí vracet nic horšího, když vrací spolehlivost a tím se dá snadno dosáhnout SLA jakýkoliv, že jo. No, tam jde spíš o to, že v momentě, kdy vlastně se bavíme o tom, bavíme se o 4 devítkách, ne. Tak už čtyři devítky jsou vlastně 5 minut měsíčně. My to řešíme na měsíc. Yep. To je 5 minut měsíčně. 5 minut, i když si vezmeme on-call někoho, kdo u toho sedí, tak no, než se zorientuje, pak je 5 minut pryč. Když se bavíme o 5 devítkách, se prostě bavíme o sekundě. Že? Nebo bavíme se v podstatě o míň jak sekundě, bavíme se o pár stovkách milisekund. To se nedá. To se nedá řešit manuálně, to se musí řešit automaticky. A my se nechceme dostat do situace takové, že máme chybu, o které nemluvíme a zákazník je postižený, říká, že to nefunguje, a my řeknu, ale nám všechno funguje. Že? Ne, to monitoring API, které my interně používáme, tak je to, které ten zákazník vlastně může používat externě, vlastně vidí do těch, řekne, ano, tady se něco stalo, ano, stalo. A stejně tak jste asi viděli na našem blogu, že i pokud se nám něco vysype jako opravdu ve velkém, tak o tom napíšeme blogpost, co se vlastně stalo, co jsme zjistili, co a jak. Měli jsme pár takových jakoby historicky, naštěstí jako dlouho se nic nestalo. To je štěstí, že máte ty 4 devítky na měsíc, kdyby to bylo na třeba na 10 let, tak jo, S3 má taky asi 6 devítek garantovaných a pak měli týdenní výpadek, což je jako vyčerpali si ten limit asi na 100 let. Jo. No, tam třeba S3 má mít těch 15 devítek na durability dat, tam to asi dává smysl, že když tam uložím soubor, tak ho tam asi chci. A teďka 15 devítek je super, jo, ale když tam uložím 1 terový soubor, že? Těch 15 devítek na tom jako... Nevím, no. Jako ono při určitém množství dat i těch 15 devítek najednou přestává stačit. Zase, je to o tom, co je jako požadavek. V případě, že mám web typu Twitch a ten vyhledávání spadne na 5 minut, tak ti hráči budou naštvaní. Prostě bude toho plný Twitter a tam to dává smysl řešit. V případě, že budu mít e-shop, který 5 minut, když nebude fungovat, tak je to, co vlastně ten e-shop dělá jako vlastní maintenance jednou za týden, že se dělá update databáze, teď Alza. Tak se nic neděje. No, maintenance Alzy, to je asi... Je denní, ne? Nic, ale už jsme vyčerpali čas. Můžu si dovolit závěrečnou otázku. Ty jsi říkal, že máte zdrojáky na GitHubu, ale asi jenom pro ty vlastní knihovny. Kontribujete něco třeba, jak jsi mluvil o tom monitoringu, něco jako velkého, jako open source? Třeba podobně, jak to dělá Netflix, nebo...
My samozřejmě nemáme ještě tu kapacitu toho, abychom generovali velké open source projekty. To, co jsme dělali naposled, myslím si, že jsme to vypustili, je, my tomu říkáme SSH Signer, kdy vlastně pro Netflix udělal něco podobného, říká se tomu Bliss, Uber to vydal jako SSH CA, kdy vlastně je to systém, který jsme si trošku zjednodušili, a on vydává certifikáty, SSH certifikáty pro připojení k serverům. Tím pádem se neudržuje authorized keys na serveru, ale vlastně ten certifikát je validní 10 minut. Po tu dobu se dá připojit a potom vlastně se připojit nedá, musí se vydat nový. Mm-hmm. Včetně notifikací a takových dalších. No a jak to šíříte na ty servery? Ten server jako takový vlastně ví, že má přijmout všechny SSH klíče, které jsou podepsané tou autoritou. Jo, takhle. Jo, okay. Jo. My vlastně vydáme certifikát, který je validní 10 minut. To je dobrý, jo. A potom vlastně je to úplně k ničemu. Máme takový jakoby pár menších projektů, které vydáváme jako open source, nebo naši vývojáři, pokud najdou chybu někde, tak participují v dalších open source projektech. A co děláme ještě je, že vlastně dáváme peníze do open source projektů, které sami interně používáme, tak pokud dáme kapacitu na to, abychom v nich kontribuovali kódem nebo něčím, tak aspoň těm projektům dáváme peníze na to, aby ti tvůrci jako takový vlastně byli na tom schopni pracovat. Jakože máte třeba nějaký ruční budget, který rozdělíte mezi... Máme, no. Každý zaměstnanec i jako firma, i v podstatě, řekněme, i existuje jakoby i best effort budget toho, co se dá někam poslat, tak vlastně těm projektům posíláme peníze jako donations, aby byli schopni fungovat, nebo abychom jim aspoň trošku odlehčili. Když teda je používáme interně, aspoň nad ním něco vrátíme. To je rozhodně inspirativní teda, to asi nedělá každá firma. A ještě možná podotázka tady k tomuhle, který open sourceový věci naopak vy používáte, nebo co se vám jako osvědčilo, co bys třeba jako doporučil? Z toho, co se nám... Linux engine. Myslím, že jsem postřehl, že třeba na instalaci na sedy používáte Puppet, nebo... My používáme Chef. Chef je takový jako polokomerční, že? Ona ta komunita to vlastně udržuje a Chef tomu jakoby dělá, Chef to jakoby původně obscode, to zaštiťuje. Linux je samozřejmě super. Na tom jedem, na tom frčíme, to se nám strašně líbí. My dneska, naše analytics je postavené na Kubernetes. To se rozjíždí, to běží. To se potom týká jakoby dalších interních open source věcí. A ten hlavní search engine na Dockeru není? Ten je... Ne, my to jedeme přímo na tom serveru. Ani nemáte tam virtualizaci, jo? Vůbec nic, protože vlastně my ten stroj spotřebujeme celý. A Docker jsme nejeli hlavně z toho důvodu, že vlastně když jsme řešili tu architekturu pár let zpátky, tak ten overhead síťování v Dockeru byl tak velký, že to trvalo díl, než co trvalo zpracování toho dotazu. Takže díky tomu by nám to vlastně jakoby nic ani nepřidalo. Máme vlastní deployment, jak udělat jakoby bezvýpadkový deployment, Blue Green, Canary, všechno. Co ještě jakoby open source, máme poměrně hodně jakoby open source věcí v našich knihovnách, které jsou na GitHubu, tak ty používají některé věci třetích stran, nebo interní tooly, které používáme pro testování a zase služby třetích stran a podobně. Ale řekl bych, že z toho všeho, čemu vděčíme za to, že můžeme dělat, co můžeme dělat, tak je jako hlavně Linux. No. Bez toho bychom asi jako dneska fungovat nemohli. No. Dneska by bez Linuxu nefungovalo skoro nic. Tak samozřejmě jo. Nginx. Mobily by nefungovaly. iPhone by fungoval, ten nepoužívá Linux. A jako balancer používáte? My v podstatě dneska vyvíjíme interní load balancer. My jsme ještě neměli potřebu jako load balancingu. My to děláme na úrovni DNS, což funguje pro většinu zákazníků. Pro některé to nefunguje. A load balancer dneska vyvíjíme na Nginxu vlastní interně, jo. Protože neexistuje řešení, které by bylo schopné řešit to, co potřebujeme. Takže žádná HAProxy nebo podobné věci prostě nestačilo? No, tam jsou poměrně jako velké limity, které my to nepotřebujeme řešit až tak jako na síťové úrovni, my to potřebujeme na aplikační úrovni. Aha. A tam potom jako HAProxy už trochu nestíháme. Tak HAProxy je hlavně jako TCP, ne? Jako proxy a... Jakoby na network level, L3 a L4, to super, ale my to potřebujeme L7.
jasný. A tam už to... Nic, čas je pryč, si pusy popel na hlou, zase jsme to nezvládli do půl hodiny. Kameraman na mě kouká z tekle. Tak doufejme, že to diváky neunudilo k smrti, mě teda rozhodně ne, já jsem se bavil úplně královsky. A jdeme díky moc za povídání, ať se vám Algolii daří. Já děkuji za pozvání. Tak jo. Ahoj. Ahoj.